Čau, vítám vás Sany a vítám vás z dalšího videjka. My máme tady tier list nejlepších fotbalistů, já to nechci teďka obkecávat a my se vrhneme na videjko rovnou. Takže jako prvního tady máme Aguera, toho bych sem dal asi do So Good, dobrý, funguje mi to. Ten si myslím, že je dobrý fotbalista, takže si tam zaslouží. Potom jako dalšího tady máme Harryho Kanea. Hele, přemýšlím, no jako bez trofejí. Hele, asi ho dám taky vedle Aguera, protože je to pořád dobrý fotbalista, nezáleží, jestli má tu trofej nebo ne. Takže možná vedle, ne, dáme ho za něj, Jako dalšího tady máme Oblaka, hele, já ho jakoby moc nemusím, takže asi ho dám. Jo, asi do Good ho dám. Potom tady máme, hele, tohle ani neznám popravdě. Takže pokud znáte jeho jméno, tak určitě nezapomeňte ho napsat dolů do komentářů. Určitě budu, pokud nebudu mít zase ty komentáře. A tam nahoru do normál budu dávat takový ty, který moc neznám. Takže jo, dáme ho tam. Potom tady máme Sergio Ramose. Hele, já ho dávám určitě do best, protože za mě je to nejlepší obránce, jeden z nejlepších obránců určitě jako na světě, takže určitě do best. Takže potom tady máme Leoše Messiho. Hele, do GOAT, víte co, ne, určitě do best, protože za mě do GOAT patří Cristiano Ronaldo. A taky vedle Cristiana Ronalda určitě patří, jako tady vidím rovnou, Robert Lewandowski, který ještě je v červeném dresu Bayernu. A to chci taky říct, že když už se rovnou bavíme o ty červený, tak nezapomeňte zmáčknout to červený tlačítko odběru a taky like. Nezapomeňte i zvoneček, abyste byli u všech videí jako první a taky mě tím extrémně podpoříte. Takže takhle si pěkně toho Lewandowského vezmeme a šupneme ho sem. Jako dalšího tady máme De Geu, hele, nevím, toho dám asi do So Good, za mě je to v pohodě brankář. Potom tady máme tohle dalšího, toho taky neznám, takže jestli byste ho znali, tak určitě napište dolů do komentářů znova. Jako dalšího tady máme Hazarda. Takhle, jakoby, ale tady ještě v dresu Chelsea, takže přemýšlím, jestli ho dát do So Good, anebo do Good, protože jako jakmile přestoupil do toho Real Madrid, tak jako to s ním šlo dolů kopcem, takže hele, tak já ho dám asi tady do best. Potom tady máme Paul Pogba, hele, no, jakoby dám ho tady do So Good, jako, no. Potom tady je Luka Modrič, to bez debat, ten jde do best, protože toho dám klidně i před Hazard. Ještě tady přemýšlím nad tím Messim, ne, nechám ho tady za Sergiem. Potom tady máme rovnou i Sona, hele, přemýšlím, jestli best nebo So Good. Hele, já si ho dám do toho So Good, ten je v pohodě. Potom tady je Keylor Navas, toho, nevím, přemýšlím. Hele, kámo, toho dám asi do Good, podle mě tam je jako dobrý místo pro něj. Tak, tady ho dáme a potom tady je Marco Reus, hele, toho bez debat dám do So Good, tam je v pohodě. Potom tady máme Kyliana Mbappého, hele, toho dám asi i před Hazarda, tam si myslím, že bude v pohodě, když bude tam, takže. Hele, Mané, tak toho dám klidně i před Hazarda, já mám dost ráda jako Badého, takže mi to vadit nebude. Ale Vojta Neymar je tady, hele, to přemýšlím kam dát. Ty kokos, hele, asi nakonec dám, když tak ale přemýšlím toho Maného do So Good. Ale když už jsme si tady přehodili i toho Virgila van Dijka, tak ho dáme do best, protože je fakt dobrý jako obránce. A už jsme se konečně dostali na toho Vojtu Neymara. Tak, hele, ten Neymar jakoby půjde určitě do best, ale přemýšlím, hele, buď ho dám před Modriče, nebo víte co, hele, já ho dám rovnou i před Sergio Ramose. A jako posledního tady máme Varana, hele, jakoby, asi ho dám určitě do So Good, protože nějak ho nesleduju, ale podle mě je jakoby v pohodě jako obránce, takže tam ho asi necháme, tam bude v pohodě. A když tak přemýšlím, jakoby nakonec, možná ho dám jako do toho Good, protože, nevím, asi do toho Good spíš.
nevím proč. Ale když se tak na to koukám, tak už tady není žádný fotbalista, jak takhle vypadá ten náš tier list, takže jestli se vám tohleto videjko líbilo, nezapomeňte ještě jednou říkám zanechat odběr, like, hrozně mě tím podpoříte a vidíme se u dalšího videjka. Zatím, čau.